Ztratil se mi soused, mladý kluk. Něco na tom šíleně nesedí. Chyba v datech a netražda. Proč? Já vím jenom, že to je šifra, ale neumím ji rozluštit. I v tom systému. My máme toho chlapa dostat, kam patří, ale nemůže být zavázaný. Takže kdo po vás jde? To zjistím. Vy jste z vojenské prokuratury? Oni jsou blízko, já nevím, jak přesně blízko, ale přibližují se.